trilogie je skvost. I ten třetí, jo? Ten třetí je největší trash, co se Spider-Manem kdy kdo vytvořil, to. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Je Into the Spider-Verse nejlepší film ze Spideyho? Asi jo, podle mě, no. Amazing Spider-Man 2. What the fuck, bro? Všichni vědí, že si to nemyslíš. Takhle otevřeně nám tady lhát, kdybych si to nemyslel. Rhino Goblin. V pořádku. Já ti nechci brát tvůj názor. To je na konci ten Elektro a ta dubstep bitka, jo. Spider-Man 2.2 a viděl jste někdy v poslední době? Jako, když to vyšlo, tak jsem z toho byl strašně nadšený, a když se na to podívám dneska, jak je to docela cringe, nebo jako... Jak jsem měl vybrat ze současnosti, jak to byl asi Spider-Man Homecoming. Byl dobrý, no. Je fakt, že já nejsem, jakože mám radši Petera Parkera než Milese Moralese, takže jsem sám překvapený, jak moc se mi líbilo Into the Spider-Verse. Ale to, jak to bylo animovaný, prostě z toho jsem byl úplně v prdeli. Chybělo, co měli Spider-Man od Raimiho, cítit tu zodpovědnost tíhu, kterou se unese. Jo, tak to je tím, že vynechali Straydu Bena. Což ale museli udělat, protože už to nikoho nezajímalo. Spider-Mani od Raimiho mají něco do sebe. Akorát prostě mi přijde, že v dnešní době už jsou takový... Já by to prostě chtělo natočit jako... Znovu, jenže bohužel oni je natočili znovu, jenže to byl Amazing Spider-Man, že jo, to bylo prostě špatný. A tím pádem v dnešní době se už nedá udělat fairovej remake. Tak byl Homecoming super, ale jo, Homecoming byl super. Ale taky ten víc jako jenom fun Spider-Man film, prostě v ideálním případě by Homecoming byl druhý díl, že jo, třeba, nebo jako střih kamera některý lidský výkony. No právě. Scenaristicky byly fajn, no, jasně. Přišel vám kostým Spideyho v Homecomingu OP. To jako jo, no. A Spidey měl i v komiksech takový kostýmy, zase když to je... Musíš to brát tak, že tohle jakoby je sice mladý Spider-Man, takže by měl být úplně na začátku, ale zároveň je Spider-Man těsně... před... prostě obřím eventem. Jakože Infinity War, že jo, kdy prostě budou všichni potřebovat maximum svojí síly. Far From Home bude lepší než Homecoming. To je dost možný. Homecoming je sračka? Není. Horší už to být nemůže. What? Jednu dobrou scénu. Mně teda přišlo, že jich tam je víc, ale pojď. Omezené strká pořád. Co? Jediný Spidey to by Maguire. Trilogie je skvost, i ten třetí, jo, ten třetí je největší trash, co se Spider-Manem kdy kdo vytvořil, to. Hold up. Dobře, dobře, Amazing Spider-Man 2 je asi tak možná i horší než ta trojka od Raimiho, no. Nebo to už možná nebylo vodněj, to nebylo, bylo, že jo. Dvojka byla fakt dobrá, ta jednička byla, jsem schopen doku, Amazing Spider-Man 2, ten zvlá. Jenže, to je, bych se možná trochu hádal, to. To je jako Spider-Mana 3 si schopnej dokoukat. Amazing Spider-Man 2 to nezvládnu, protože Spider-Man 2 je špatný tím nudným způsobem. Spider-Man 3 je špatný tím vtipostrofickým způsobem, tím prostě zábavným, víš co, je to tak špatný, až je to úplně hrozná prdel se na to dívat. Amazing Spider-Man 2 to je prostě... Mech. Toho je ti jenom líto, ne? Jsem Amazing ani nedokoukala, hele. Ti věřím, no. Tři měl jsme nějaký pokus o příběh, byly tam razit nějaký motivy. První Spider-Man, druhý Spider-Man, třetí Spider-Man, Spider-Man Homecoming, pak je Amazing. No vidíš, tak aspoň, že je pro tebe Homecoming lepší než oba Amazing. To nedrželo pohromadě, to moc ne, no. Ale nechápu, že můžeš mít Spider-Mana trojku před Homecoming moc. A kde máš v tom začleněný ty paralelní světy, jestli jsi to viděl už? To mě zajímalo docela. Protože upřímně, podle mě jsou teďkon z paralelní světy asi nejlepší Spider-Man film, co kdy byl. To mě bavilo fakt hodně. Ale zatím jsem to viděl jenom jednou. Asi vedle Spider-Mana 2? Ok, fair enough. Tak ty máš prvního Spider-Mana prvního, to pro mě je druhej určitě lepší, než ten první. Paralelní světy jsou mega, člověk, co částečně dělá na animacích, jen tak pro srandu uznávám, že je to bordel. To dělat, stejte za to. První trilogie byl Spider-Man příliš přecitlivělý. Tak byl teenager zase,
Ty hormony. Venom, abych dal mezi Spideyho 1 a 3. Wow. Na Chris se dělali 3 roky prej na paralelní světy, se nedivím, no. Že teďko na ně budou určitě tlačit, aby rychle vydali to. Já stejně s prvním, to teda ne. Ten první Amazing Spider-Man je jaký nudnej. Kdyby se ti někdo zeptal, hej, neviděl jsem ani jedno, na jedno z toho se prostě večer podívám. Tak úplně uznej, že s čistým srdcem prostě mu nemůžeš doporučit prvního Amazing Spider-Mana. U toho se na 90% prostě začne nudit ten člověk. Zatímco když mu doporučíš Venoma, tak se sice začne nudit, ale pak se bude bavit tak moc, že to ještě to úplně bude offset, víš co. A konec bude vlastně spokojený s tím filmem. Doporučím Venoma, protože Tom Hardy, no vidíš. Nejradši bych mu nedoporučil ani jedno. Ne, ty se bavíš s Magorem prostě, ten tě postavil, dal ti pistoli k hlavě a na jeden z těch filmů se podívám, který mě pobaví. Tak prostě řekneš Venom. Úplně ani nebudeš moc přemýšlet nad tím, bude to úplně jasná volba. Když mu řekl, chceš ušetřit svůj čas, neděješ se ani na jedno nikdy. Příběh začal v půlce filmu. Jo no, a nestál nějak za moc. Ale byla to zábava. Tom Hardy tě zabaví celý ten film. Nekoupal Zoomrama, než hrál odpadky, no jo. Aky to je zábavný. 4 zábavný scénky, jedna inteligentní, která byla přesně, která byla inteligentní. A já ten film mám rád, já ho jako bráním spoustu času tady. Že prostě aspoň jako zábavnej si zaslouží takový ten. Ale že by tam bylo něco inteligentního. Jak se jmenovala ta doktorka? Nevím. Tam byl nějaký jiný postavy než Tom Hardy. Když mu doktorka vysvětlovala, co jsem byl, jo. Okej. Recenze na Homecoming mohla být lepší. Jak to, že najednou, zrovna nedávno, mi někdo říkal taky, že koukal na moji recenzi na Homecoming. A to bylo jako, proč není koukáte teď? Rok po tom filmu. Já jako nevím, no, já vím, že spoustu lidí, co nějak to, tak jako vím o pár lidech, kterým se Homecoming nějak nelíbil, ale já nevím, mně to přijde jako prostě dobrý film a co jako nečet jsem určitě v nějak všechny Spider-Many, co existují nebo něco podobného, od toho je tu Lenny, takže v pořádku. Mě srala v Padešrovi, jo takhle. No v pohodě. A to, ne, jako nečet jsem prostě, nevím, čet jsem docela dost komiksů se Spider-Manem, nějaký starý, nějaký nový, ale rozhodně to není postava, který bych věděl nějak jako všechno. A já nevím, no. Jako moje nejlepší, jak to říct. Prostě já co si nejvíc pamatuju, je ten Spider-Man kreslený, úplně z 90. ten Seroš. A bože můj, prostě, jako nevím, možná jsem byl trochu přehnaně pozitivní, ale upřímně Homecoming, kurva Spider-Man, ne. Ten. Kolik to má? Evidentně se to většině lidi líbilo. Mně prostě přišlo, že abonovat nebudu. No, vidíš to. Jakože normálně Spider-Man měl vždycky prostě ty hlášky, tohle z toho a byl takovej, s tím se vypořádával s tím stresem, že jo, a tyhle ty věci. Což mi prostě přišlo, že v tomhle tom filmu působilo fakt jako realisticky, že by to opravdu dělal, prostě, že ta postava byla napsaná prostě tak, že to k ní sedělo. Zatímco v těch předchozích Spider-Manech od Raimiho, který jsou potom asi nejlepší, Amazing Spider-Man, o tom se nebudem bavit, to je prostě trash, jo, ale jmenovalo se to s pomlčkou nebo bez pomlčky. Prostě mi přišlo, že v Raimiho Spider-Manech byl solidní jako Peter Parker, jasně, že to by fakt zvládnul zahrát toho nesmělýho klučíka na střední škole, což mi ale přišlo, že Tom Holland zvládnul o něco hůř, ale dost solidně, ale potom to hláškování a takhle mi k němu nějak vůbec nesedělo a přišlo mi občas takový prostě trošku cringy v těch filmech, když jsem se na to díval potom, zatímco v Homecomingu mi to prostě k té postavě sedělo mnohem víc. A jako, nevím, no. Je fakt, že od té doby, co jsem to viděl, viděl jsem to nějak dvakrát asi. A prostě jsem se na to jako nedíval. Ale přijde mi, že tadyhle to lidi hrozně hodnotí jako na základě toho, že to viděli kdysi, jako nějaký první komiksový film. A mají to prostě v paměti jako úplně, oh, to bylo tak super. Předchozí filmy byly, já jsem to viděl docela nedávno a moc mě to nebavilo, jako tenhle ten Spidey prostě.
Homecoming jsem viděl, nevím, no. Rozhodně ta trojka mě nebavila vůbec. Dvojka to, len z toho je dobrá. Amazing Spider-Man jsou trash, no to je jasný. Trojka je děs bez, že všichni vědí, že ten třetí díl je prostě strašnej. Nebo to jako, na tom se shoduje velká většina lidí, okej? Okay? Předchozí filmy byly mnohem lepší. Ale tak Spider-Man... Dobře, Spider-Man má spoustu temných komiksů, nějaká smrt Gwen a tak dál, ale... Jako, je to Marvel film, tam 90% Marvel filmů je funny pro kids, nebo dobře, ne 90%, ale prostě většina. No, že to není jako o tom, že bych tyhle ty filmy nějak jako neměl rád, svýho času jsem mi úplně nejvíc žral. Takhle zpětně mi přijde, že dvojka se drží líp než ten první díl prostě, když se na to člověk kouká znovu. A rozhodně mi přijde, že by v nich byl prostě nějak úžasný mix toho. Přinesl na plat na nejlepší postavu. Jo, JJ byl nejlepší určitě, jako v těchhle z těch Spider-Manech. To je pravda. JJ byl absolutní jako bomba. To je pravda. A jo, jako je to koukatelný prostě, určitě. Neříkám, rozhodně to nejsou špatný filmy. Homecoming byl prostě cringe. Ty každý. Homecoming, já nevím, já neznám skoro nikoho, kdo by si myslel, že by Homecoming byl cringe, mimo tady v chatu jako tebe a Daniela, který má Homecoming nějak na úrovni tady toho třetího dílu, což je pro mě absolutní cringe, takže jako... Jako mi to přišlo jako, že to je normálně legitimně vtipný film. A já nevím, mě prostě fakt jako na základě spousty komiksů se Spider-Manem a jako, ok, na základě 90-kovýho seriálu, který prostě byl pro děti a pro mě je jako... Je to moje první setkání se Spider-Manem a prostě se ho nejvíc spojuju s tou postavou. Nikdy to už nepřebiju komiksama, i kdybych je přečet všechny. Tak to bylo prostě tak nějak to, na co jsem od té postavy zvyklý, no. Mně se dokonce líbil Spider-Man 3. A já ti to jako by neberu, zase tam byl fajn, ten Sandman byl dobře celkem zpracovaný. Minimálně ten, ta jeho backstory byla tady docela jako v pohodě. Daniele komiksák, jeho názor na filmy berem v potaz. Ale tak jako berem, Daniel, to bylo jako v pohodě. A já vám to nějak neberu, že jo, každý může mít svůj názor na ty filmy, si myslete jako, co chcete. Čekat, co tohle je. Jo, to je tam, co jsem se chtěl podívat. Mně se třeba nejbyl hlavně Flash, Peter byl víc kůr než Flash, to je špatně. Nepřišlo mi, že by byl nějak víc cool než Flash v takových těch obecně cool věcech, v tom, co se jako na střední úplně bere jako cool. Jako neříkám, že třeba MJ, víš co, že na konci ukázali, jak vypadá, jako, že mě si říká MJ a nemenuje se Mary Jane a prostě není to zrská a tak dál. Tyhle ty věci úplně, třeba Venom ve trojice Spider-Mana nebyl úžasný. Venom určitě ne, no. CGI efekty, já nevím, já proti ním jako nic nemám. Homecoming byl OK, Marvelovka, jak Spider-Man. Jako, já bych řekl, že to byl, já nevím, pro mě byl prostě ten Spider-Man jako hlavní hrdina, jako měl pro mě fakt nejlepší, nebo asi jo, prostě mě se fakt nejvíc líbilo, jak byl napsaný Spider-Man, čistě jako Spider-Man, ta jedna postava, jak byl napsaný v Homecomingu. Ale já nevím, mě třeba nesere, že tam nebyl Strada Ben, sorry, já ho prostě nechci vidět po třetí za tady těch 6 let, jako bylo blbý, že o něm neřekli ani slovo. Spider-Verse bylo lepší než Homecoming, takže to bylo vlastně určitě jako lepší. Vlastně jo, tak dobře. Spider-Verse je prostě lepší Spider-Man film pro mě. Ale já nevím, no, prostě... Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.